za panování mocných králů, vládců, císaře Oktaviána Augusta a judského krále Heroda Velikého se v malinkém judském městečku jménem Betlém narodilo dítě. V tichosti a chudobě přišel na svět král králů, Boží syn. Jeho maminka Maria se svým mužem Josefem, kteří se při sčítání lidu vydali z města Nazareta do města svých předků Betléma, nenašli místo k noclehu mezi lidmi. A tak se uchýlili za město do stáje ke zvířatům. Té noci zazářilo světlo, vzešla hvězda nebývalé krásy. Otevřelo se nebe a z něj sestoupili andělé, aby lidem oznámili novinu o tom, že Bůh splnil dávné sliby dané prorokům a na svět přišel vykupitel, Mesiáš, Boží syn. Vstávejte, pastýři, nespěte, dnes se vám narodil spasitel, běžte se mu poklonit. Toto vám bude znamením. Za městem Betlémem naleznete děťátko, zabalené v plenkách a položené do jeslí. Neváhejme, bratři. Spěchejme do Betléma, poklonit se spasiteli. Tak se v chudé betlémské stáji zhromáždili pastýři se svými ovečkami a spolu s nebeskými anděli zpívali sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem dobré vůle. Mezitím na dalekém východě spatřili onu nevídanou hvězdu tři muži. Kašpar, Melichar a Baltazar, tři králové. Všichni je známe a přesto jsou stále opředeni velkým tajemstvím. Tři mudrcové, chcete-li mágové, pocházeli podle křesťanských legend z východu, z daleké Perzie. Byli to věhlasní učenci, hvězdopravci. Studovali hvězdy a dávná proroctví, ve kterých se dočetli, že v městě Davidově se objeví hvězda nebývalé krásy. A z rodu Jákobova se zrodí nový král Izraele. Jak obrovská asi musela být jejich touha spatřit toto narozené dítě, když se vydali za neznámou hvězdou neznámo kam. Kde se v těchto mužích, kteří neznali Boha, vzala tak veliká víra a naděje toto děťátko. Tušili snad, že se nejedná jen o židovského krále, ale že přišel na svět král králů a pán pánů.
Hvězda pokračuje stále dál, směrem k městu Betlému. Pojďme rychle za ní. Tamhle je pasáč židovští. Zeptáme se ho, kde se narodil nový izraelský král. Před několika dny tamhle za Betlémem v jeskyni pro zvířata se udály podivuhodné věci. Mnoho pastýřů vidělo anděli a za krásného zpěvu se běželi poklonit děťátku, které bylo uloženo v jeslích zabalené v plenka. A tak dorazili tito bohatí mudrcové do chudého příbytku k Ježíškovi, k Marii a k Josefovi. Šťastně poklekli před děťátkem a jeho matkou. Malý králi, přijmi z mých rukou truhlici zlata. Můj dar, zlato, je znamením toho, že jsi král. Já ti přináším voné kadidlo. Jeho kouř je znamením toho, že jsi král, ale také Bůh. Můj dar je vzácná mast. Mirha se jmenuje. Mirha je znamením tvého lidství. Jsi tedy král, Bůh i člověk. Tvé mrtvé, zmučené tělo bude jednou mirhou potřeno. Tři králové mudrcové a pro svou víru též svatí muži se poklonili Kristu a s hvězdou rozsvícenou ve svém srdci se vraceli do svých domovů. Jestli byli překvapeni Ježíškovou chudobou, to nevíme. Jisté je, že láska, pokoj a radost zářící z betlémské jeskyně je přesvědčila o tom, že našli, koho hledali. Tři králové jistě pochopili vánoční poselství, které předává Bůh lidem. Boží syn přišel na svět chudý a bezbraný, aby se nikdo nemusel bát za ním přijít. Náruč malého dítěte přivítá každého, malého i velkého, chudého i bohatého, moudré mudrce i prosté dítě. Bůh se narodil pro každého, i pro tebe.